Římskokatolická farnost Spálov zve všechny lidi dobré vůle na velkou pouť k paně Marii ve skále. Pouť se uskuteční v neděli 6. září. Mši svatou v 10 hodin bude celebrovat monsignor Petr Brodek, generální vikář nitranské diecéze. Po mši svaté bude následovat svátostné požehnání. Na poutní mši svatou bude vycházet pěší procesí jak ze Spálova, tak z Oder. Srdečně vás zveme k oslavě narozenin Panny Marie.